Na Mokré ve Zlíně je lidem k dispozici nový polyfunkční dům. Nahradil už nevyhovující objekt ze 30. let minulého století, který byl využíván především jako knihovna nebo jídelna. Ostatně na době největší slávy zavzpomínal na slavnostním otevření i herec Pavel Zedníček. Naši rodiče to postavili, jo, tady sedějí teď tady s náma, ty to postavili, pak se tady dělali divadlo, tam jsme taky jako malí děcka hráli, potom jsme nastoupili my jako už starší generace dorůstající, no tak jsme z toho udělali, tady mi to chybí ten nápis, tam byl Vet Club, ten jsem vymyslel já, protože anglicky mokrý je vet, jo, takže to bylo hezké, by tam bylo znovu ten nápis, no a tak jsme tady pořádali my takový různý akce pro děcka, divadlo jsme to hráli, filmy se promítali, no a pak už jsme se tady rozešli a nastoupila další generace, která to tady držela. No a zásluhou tady nadšenců a lidí, že to zbořili a postavili novou budovu, tak je to dobře. Vet Club, jak na něj oblíbený herec vzpomíná, už tady nebude. Nový polyfunkční dům však nabídne každodenní provoz, například jídelny. Už v minulosti tady byla výdejna jídel, Charita tady vydávala obědy, takže to tady znovu zavedeme. Byla tady knihovna, takže knihovna znovu bude pokračovat jenom v pěknějších prostorách. Bude tady fungovat úřadovna, takže bude tady paní v kanceláři. No a samozřejmě tady nahoře v Podkroví vznikly 4 nové sociální byty. Budova nabízí pohyblivé uspořádání prostor v přízemí, což umožní pořádání nejrůznějších akcí nebo oslav. Sloužit pak bude také důchodcům a jejich klubovně. Tohle to je perfektní teda. Moc se mě to tu líbí. Líbí se mi to moc, protože naše pečovatelská služba bude tady zajišťovat stravu pro naše uživatele. Takže jsem hrozně ráda, že se to tady bude otvírat a že bude možnost, aby lidi sem chodili si na jídlo. Rekonstrukce objektu trvala přesně rok a náklady, včetně vybavení vnitřních prostor, byly 4,7 milionu korun.